Různá proroctví Nastanou vzpoury, budou bitvy, krev poteče kolébkami, ale nakonec se České království dočká míru, kdy kordy a meče budou odpočívat. To se vyplní, až se růžové keře růžového paloučku rozrostou po celé jeho ploše. Tehdy se tu sejde sedm králů a ti smluví na paloučku mezi růžemi věčný svatý mír. Pak bude dobře v naší zemi.